dobrý večer. Já mám pocit, že spousta nás starších jsme trošku ztratili historickou paměť. Zapomněli jsme na ten hnůj, v kterém jsme museli desítky let žít. Obávám se, že někteří nejenom, že tu historickou paměť nestratili, ale že se jim v tom hnoji žilo dobře. A to je strašný. A o to víc mám radost toho, že mladí lidi, kteří vlastně tuhle hnusnou dobu nezažili, pochopili, co to komunismus obnáší a co by to znamenalo, kdyby se vrátil. A já teď předám mikrofon tady kolegovi Standovi Barkovi. Oni to vlastně všechno řekl. Nicméně něco řeknu přece jenom. Já jsem byl účastníkem pravidelných demonstrací, které se konaly od roku 86 až do roku 89. A můžu vám říct, že takovouhle demonstraci jsme nikdy zažít nemohli, protože jakmile jsme se někde objevili, tak tam byli policajti a buď to jsme utekli, anebo nás zatkli. Takže buďte rádi, že můžete takhle v poklidu demonstrovat. Zatím. A já teď zaspívám jednu písničku.